Senát Městského soudu v Praze po provedeném hlavním líčení rozhodl takto 18. listopadu 1983, že poškozený Kačatur Sterian Peridian, odsouzeného Timura Treťakova, který dnes písmeno CH trestního zákona spáchaného formou účastenství. Nyní dovolte, abych přistoupil s trestním řádem, tedy odůvodněníky. Gilani Alijev, narozen 8.8.1974 v Ruské federaci. Obžalovaný věnoval se i otázce svědka Taršojeva. Byla to především výpověď svědka Taršojeva, svědků tzv. Chodců, kteří procházeli na Václavském náměstí, je trestní stíhání, rozsudky, podvody a totožnost svědka Taršojeva nebyla nikdy oficiálně ověřena orgány státu, jehož má být tento svědek